Dobrý den. Tato část videa je zaměřena na příjem peněz v systému společnosti MoneyGram. Příjem převodu realizujeme tak, že v sekci Přijmout peníze klikneme na odkaz Přijmout peníze. Zobrazí se nám tato obrazovka s formulářem, kam zadáváme 8-místné referenční číslo. To se stane v případě, že přijde zákazník, chce si vyzvednout převod a dá nám k tomu unikátní referenční číslo, které mu sdělil odesílatel převodu. Referenční číslo vyplníme do příslušného pole. Já nemám v současné době žádné platné referenční číslo převodu zaslané do České republiky. Zapíšu vymyšlený 8-místní kód, dám hledat. Převod nebyl nalezen. V případě, že máme platné referenční číslo, v této části se nám objeví částka a směnný kurz této transakce. Poté, až se nám převod vyhledá, zobrazí se nám detail odesílatele a detail příjemce. V sekci o detailech příjemce nás systém vyzve, abychom doplnili informace o příjemci převodu. Zobrazí se nám tady povinná pole, která budeme muset vyplnit. Tato pole budou označena hvězdičkou. Doplníme povinné údaje a ve spodní části formuláře se pak zobrazí tlačítko Přijmout převod. Po přijetí převodu se automaticky vygeneruje účtenka. Stejně jako u zaslaného převodu, změny nebo zrušení převodu, účtenku dvakrát vytisknete a necháte podepsat jeden výtisk zákazníkem. Druhý výtisk podepisuje pokladník a založí do šanonu na pobočce. Pokud se týká návodu, já v současnosti nedisponuji žádným příchozím převodem, tak podrobný návod, jak přijmout převod, máte pod odkazem návod a v něm příjem převodu. Zde je podrobně popsáno a graficky znázorněno, jakým způsobem přijmout převod. Vidíme zde přijmout peníze, referenční číslo, zobrazí se částka, zkontrolujete příjemce, doplníte informace o příjemci, to znamená, že vyplníte povinně pole označená hvězdičkou a stisknete tlačítko Přijmout. Pak se automaticky vytiskne účtenka. V této sekci Přijmout peníze je také záložka Přijaté transakce. To funguje stejně jako s transakcemi zaslanými. V této části se vám zobrazuje, jaké převody jste tento den přijali. Pro příklad zobrazíme zaslané transakce a ty transakce, které jsme zaslali, jsou zde uvedeny. Stejně tak to bude viditelné v přijatých transakcích, pokud nějakou přijatou transakci máme. To je vše k problematice, jak přijmout peníze. Zrekapituluji tlačítko Přijmout peníze, potom následovat tento návod a odkaz Příjem převodu. Velice jednoduché a rychlé. Děkuji za absolvování školení obsluhy systému Profix o společnosti MoneyGram. A po úspěšném absolvování školení
prosím o vytištění a podpis záznamu o školení zaměstnanců dle zákona proti legalizaci výnosů z trestné činnosti a financování terorismu, jak bylo již zmíněno v předešlé části videoškolení. A s tím spojené provedení dvou zkušebních transakcí, a to do 3 týdnů po absolvování tohoto videoškolení. Technická podpora systému Profix se nachází na telefonním čísle 608 039 543. Tato podpora je pondělí až pátek od 9 do 17 hodin. Jedná se o technickou podporu systému Profix, není to transakční podpora. Když přijde zákazník, že má problém se specifickou transakcí, odkazujte ho na číslo 0800 720 068. Toto číslo 608 039 543 je primárně technická podpora systému Profix. Děkuji za pozornost.